tak Olomouc asi lepší v první půlce, vy ve druhé. Jsou to podobné ty poločasy, proč ten obraz takhle vypadal a jestli to počasí tam hrálo nějakou roli třeba v té hře? Tak tu první půlku ani ne tak počasí, ale my jsme moc nepodrželi balón vepředu, všechno se nám to vracelo a proto měla Olomouc tlak a měla lepší první půlku. A reagovali jsme na to ve druhé půlce, kdy jsme tam vlastně přidali druhého útočníka a ta hra se zlepšila. A dneska ta remize je asi spravedlivá. No. Doufám, že ten gól nebude platit, toho chytila. Já jsem si myslel, že to bude platit, protože když jsem viděl, že ten chytil tam, jak tam vyplaval, tak jsem si říkal, že to asi uznají. No. Jak vlastně, nevím, si prožíval ten odchod Michala Tomiče, což je vlastně tvůj přímý konkurent na pravém kraji obrany, a co vlastně tomu říkáš, tomu jeho rozhodnutí, jestli to není škoda pro něj a jak to třeba ten manšaft jako ovlivní, jo, že vlastně odešel hráč, docela důležitý na podzim. Tak prožívat jsem to neprožíval, tak Míša se rozhodl, jak se rozhodl, je to určitě škoda, protože si myslím, že má velký potenciál a určitě kvalitní hráč a rychlostní, takže pro nás určitě škoda, ale nedá se nic dělat, a takový je fotbal a si musíme poradit i bez Míši. No. To je dobrá zpráva, že budeš jako asi hodně vytížený, nebo ti vyhovovalo, že byl takový záskok dobrý? Tak dobrá zpráva, je to určitě oslabení týmu, protože Míša měl dobrou formu a tam potom mohly být jináčí varianty třeba v té sestavě, ale prostě teď už na tom nezáleží. No. Říkal Mojmír Chytil, že jak sněžilo, tak vás neviděli v těch bílých dresech, tak vy jste to taky vnímali na hřišti třeba, že to hrálo nějakou roli, nebo? Já jsem teda jednu situaci tam taky měl, kdy jsem mohl doprava hrát balón a vůbec jsem tam neviděl, myslím, Dana Holcera, a on na mě potom řval, já jsem ani jako fakt říkám neviděl, takže jednou se mi to stalo, bylo takové nepříjemné. No. Bych se potřeba zeptal na ten sníh, teda zdálo se mi, že se na něm líp pohybujete, měl jsi to podobný pocit? A čím myslíš, že to mohlo být? To mi ani nepřišlo, no. Spíš jsme tu hru zlepšili, no, že jsme to začali uhrávat nahoře a pak jsme měli i třeba nějaký odražený balón, tak jsme byli víc ve hře, ale že bychom měli lepší pohyb, to se mi jako nějak nezdálo asi. No. To pro mě podstatně přišlo, že ten zápas hodně ovlivňoval docela prudký vítr, potom po přestávce končil, protože několik balónů se zdálo, že se kolikrát zastavilo nebo letělo, jak vůbec nemělo, jak tady tohle vnímal. Jo, bylo to nepříjemné určitě, no. Ta první půlka foukalo hodně a ještě jsme nepodrželi ten balón, takže se nám to vracelo a škoda akorát, že to nebylo víc tu druhou půlku ten větr, že by nám to třeba v některých situacích určitě pomohlo. No. Zápas skončil 0-0, tady to končí docela dost často z Olomouci 0-0, tak si to můžeš nějak komentovat, to máte jakoby ten výsledek předplacený tady. No, dneska jsme se tam bavili na přípravě, že vlastně tady ty domácí zápasy jsou většinou 0-0 nebo 1-0 a jsme chtěli hlavně nedostat gól a něco jim se dopředu, ale dneska to bylo dopředu. Nebylo to ideální, no.